začíná zápas mezi skvělými sršněmi a k porážce odsouzenými jestřáby. Bodyček! A přihrávka. Olivie má puk a míří na branku. Tak už ne. Jacob střílí. A gól! Ne. Jestřáb je bůh, sršně vzduch. A gól! Najednou je to 5-0, lidi. Zvrátí sršně stav? Tak jak je sršně? Dýchá u srdce? Říkala jsem si, co si tak ticho. Celé 2 vteřiny jsem neslyšela píšťalku. Ajaj, Líza musí kvůli starému zranění z ledu. Kdo nastoupí? Já! Přátelé, zdá se, že hlídat hnízdo před dravými jestřáby se vydala sama sršní královna. Ale dokáže to? Vyhoď ten puk! Oh, sršní královna, tak to se třesu strachy. Neutahuj si z nás, kluku, jenom já si můžu dělat srandu ze Stefany. Ajaj, jestřáby střílí. A teď sršeň vyráží zádí. Oh, to píchá u srdce. Sršně jsou na koni. Jdou dopředu, přijímá přihrávka, sršně střílí a gól! A je to 5-1, ale ještě je čeká bitva. A horní rok! No. To je zmatek. No je to možné? Rozhodně. A jestřáby se bijí do hlavy, doslova. Poslední minuty, lidi. Kdo dneska zvítězí? Zdrcení útoční jestřáby nebo mnohem lépe oblečené sršně? S Bohem, sršně, roztrháme vás na kousíčky. Dej pokoj, Franko. Sršně vyrážejí. Mio, jeď! A střílí. A gól! Sršně vítězí! Sršně vítězí! A teď k vyhlášení 3 nejlepších hráčů zápasu. Bronzovou medaili získává Stefanie, stříbrnou medaili Mia a zlatá medaile patří...